úspěšný útok 4. ukrajinského frontu pod velením armádního generála Petrova změnil situaci v Karpatech. Velitel 1. gardové armády, generál plukovník Grečko. Komandír brigády, ke mně! Velitel brigády, ke mně! Komandír 30. Velitel 31. samostatné tankové brigády, plukovník Sergačov. Proč se zastavili tanky? Dál už nemohu postupovat. Stoupání 50 stupňů. Hory. Generále Kolesníkové. Musíte dokázat nemožné. Obsadit tanky kótu 995. Nic nenamítejte, generále. Aspoň 5 tanky. Velitel 3. sboru horské pěchoty, generál major Věděnin. Tavariš generál. Soudruhu generále, volá vás velitel. Třetí slyším. Třetí. Poslouchej dobře. Obloha 5, 5, 5. Rozumím, soudruhu první. Obloha 5, 5, 5. Anatolij Leonidoviči. Otoč 242. Budeme dobývat kótu 995. září v 11 hodin dopoledne vojska 1. gardové armády pod velením generálplukovníka Grečka dosáhla státní hranice Československa. října roku 1944 vojska 38. armády pod velením generálplukovníka Moskalenka spolu s 1. československým sborem generála Svobody
překonala za těžkých bojů hlavní karpatský hřeben a obsadila Dukelský průsmyk. ...26. října roku 1944 se vojska 18. armády pod velením generálporučíka Žuravlova zmocnila Užockého průsmyku. Začalo osvobozování lidu Zakarpatska. Byla osvobozena města Mukačevo a Užhorod. Útočná operace v Karpatech, drazí soudruzi, byla spojena s velikými obtížemi. Naše vojska musela překonat v bojích horské pásmo v šířce více než 100 kilometrů, překonat průsmyky ve výši 1000 metrů a přepravit přes ně celé týlové zabezpečení. Hitlerovci se určitě domnívali, že jejich obrana v horách bude pro rudou armádu nepřekonatelnou překážkou. Ale masové hrdinství sovětských vojáků a umění jejich velitelů umožnilo našim vojskům vyhnat fašisty z dříve připravených pozic a způsobit jim velké ztráty. Naše vojska přes tvrdý odpor nepřítele překonala Karpaty na široké frontě a vstoupila do Uherské nížiny. Ať žije naše slavná, nepřemožitelná, rudá armáda.